Roku 1900 byla postavena v nové průmyslové zóně města Prostějova továrna, kterou vlastnil poslanec Eduard Skála. V továrně byla jednoduše zařízena výroba cikorky a sušárna. Eduard Skála téhož roku podnik prodává. Novým vlastníkem se stává kolínská továrna na kávové náhražky, akciový podnik Českomoravského kupectva, který se rozhodl zřídit v Prostějově svou druhou továrnu. Areál byl postupně během 10 let rekonstruován a vybaven moderními stroji. V roce 1918 se započalo s výstavbou velké dvouposchodové budovy, ve které bylo silo na zásoby obilí, pražírna obilných káv, místnosti na balení zboží a výpravna. Přichází rok 1948. Továrna byla znárodněna a začleněna do podniku kávoviny Národní podnik se sídlem v Pardubicích. V letech 1961 byl areál připojen k podniku Vitana Národní podnik se sídlem v Vyšicích, který zde vyrábí praženou kávovinu z čekanky, obilovin a cukrovky. Dále se zde suší fíky, vyrábí práškové nápoje, práškové knedlíky, práškové buchty, prášek do pečiva, instantní bramborová kaše a dětská kaše, předvářená rýže a luštěniny. V roce 1990 se Vitana přeměnila na akciovou společnost, kterou zprivatizoval norský koncern. O 9 let později je provedena generální oprava střechy a výměna všech oken za plastová. Smutná zpráva a zklamání přichází roku 2000. Vitana Prostějov končí a stěhuje se do mateřského závodu v Vyšicích. Vitana Prostějov zaměstnávala více jak 200 lidí. Rok 2004, kdy se novým vlastníkem stává společnost DLM, která areál rozděluje a prodává po částech. O rok později se stává novým vlastníkem společnost Ferrazzi, která areál pronajímá na skladování cukru. V roce 2009 areál vydražila společnost Promareál akciová společnost, která začíná provozovat Vitareál.cz. V současné době Vitareál.cz nabízí tyto prostory hodné jako kanceláře, laboratoře, velkokapacitní sklady a autodílny. Dále pro provoz potravinářské a lehké výroby, sýpky, sklepní sklady k uskladnění ovoce a zeleniny, areál nabízí odstavnou plochu pro kamiony i osobní automobily. It's a good.
Thank you.